Samozřejmě koupili jsme tu hyenu, že jo? Jinak to máme domů 3 hodiny. Mimo tu dálnici. Jo, ty to máš takhle schovaný. Tak? Já tam schovaný, aby mi to nelechtalo. A to je special griff takovej, no. Švýcary. Čau párci jsem měl říct vlastně, jsem úplně teďko z toho rozbrkočenej celý, co se teďko děje. A jakému dobrodružství vyrážíme naproti, jo, protože se to narodilo. Ono se to narodilo, jsem tady s Tomášem. A my vždycky jako jedem takhle tady na ty dobrodružné výpravy jako společně. Si tak jako uvědomuji teďko. Pro Pážo jsme taky jeli společně do Polska. Teď pro Volvo jsme tady taky jeli, ano. Vlastně společně. To bylo mimochodem nejlevnější Volvo V70 s 2,5, naftou, 5válcem, 103 kW, co bylo na Bazoši, jo. Je to asi 14 dní zpátky, nebo jak dlouho. Je to takový jako fakt specifický vůz tohle, jo. A víte, že já jsem ty Volva měl vždycky rád, jo, mě se s tím jezdilo hrozně dobře. A jsme takový volvisti, jo, bych řekl teda. No a člověče, já jsem teďko, nevím ani proč, ale prostě jsem začal hledat auto na bordel, jo. S čím bych vozil bordel, že mi to bude tak nějak šuma fuk, a moje požadavky byly 4-kolka, tažný, kombi a asi, aby to bylo v naftě nejlíp, jo. No a byl jsem se koukat na 2 allroady. Ale to je prostě jako taková sebevražda, Audi jsem nikdy neměl, ale kdo zná allroady a tuhle ty jako auta, tak ví asi, kam se to ubírá vždycky potom. Že to je takovej jako fakt money pit, jako že tam házíte jenom peníze. Ale dobrý. No a teď, hele, tím, že jsme čuměli na ty Volva a Tomáš si pořídil Volvo a dneska vyskočilo Vyskočil tenhle bordel, který mimochodem postavil údajně barák, jo. Je to XC90. Rakef je k tomu. Já nevím, jestli ta rakef je k tomu, ty vole. Za 25 000, jo. Pojď na ten barák, a ten barák to spadne. No, ten je taková jako rosto, no, ale jako tam se vážou k tomu ještě další věci, jo, abych řekl. Tady mám od pána konverzaci a on mi napsal, čekat, tybo, já nemůžu, tybo, ale jede dobře. O píči. Jo, se splašil, ty vole, Pavel. Hele, no a pán se jako tady mi vyjádřil k tomu takhle. Tybo, asi něco pálí, ne? No to je to, vole. Tybo, dobrý. Hele, takže my jedeme někam za Prahu. Pojďme se něco stalo. Oho. Jo, a pán píše teda. Jo, a jestli to povezete po ose, tak vemte třeba 10 litrů nafty někde. Tady zavírá benzínka ve 20 hodin. A pak je až Benešově, což je 30 km. Je v tom 3/4 rezervy jen. Což mi přijde hodně zajímavý. Na prodej auta, myslím si, že tohle bude ještě zážitek. A je to teda nejlevnější XC70. Slušný tady. V Česku opět. Takže tak nějak se trochu modlím, že to dopadne. Aby to dopadlo. Kdyby z toho mohla být dobrá série. Jo. A tím, že je to 4-kolka, tak by to bylo právě dobrý na zimu. Počkej, fouká ti do hluby. Jo, počkej, to by tady otvírat, jo? Už takhle. Někdy to nešlo. Jo. Někdy jo. Jo. To musí zatlačit na chrobár čorta. No, protože tady to si pak ukážem tady, jak se tady to auto startuje, jo. To prostě Volva jsou specifický takový. Vůbec nic tady nesvítí a tak. Ale prej by to mělo být v pořádku, tak uvidíme, no. 4-kolka funguje, tak uvidíme, no. Takže vyrážíme vstříc dobrodružství za Prahu. Tak snad
nás Pražáci nenatáhnou. Cože? Vybavení své, no. Samozřejmě koupili jsme tu hyenu, že jo? Už má za sebou, jako. Ale řadí to, jede to, jako. Já si myslím, že to ještě poslouží dobře, jako. Každopádně tady natankuje, no. Mám do kapsy asi. Tak. Na pašeráky. A technickou to... nemá. Cože? Technickou to nemá. Nás někdo svítí, jo? Mhm. Ale stejně najdem asi nejbližší, si myslím. Asi benzínku, najdem, jako no. Či... Jinak to máme domů 3 hodiny. Mimo ne. Tu dálnici. Ne. Jo, 3 hodiny, přesně. Přijdem ve 12 a já... No, já vstávám v 5.30, kam. Tak to chceš na tom ještě hůře. V 5.30. Ne. Dáváš plnou, teda. Jo. Dobrý. Ještě potřebuju jako čůrat, tak možná... Tak běž tady... No, jakože jestli to nemám doplnit. To bylo úplně suchý to auto. Jako. A vůbec nic nevidím přes to okno. To jde zadní, ty vole. Každopádně odjíždíme s techničákem bez přepisu, takže to budu muset přepsat. A teď se poznám, jestli týpek naletěl nebo ne. Tak už mě nikdy nemusí vidět, že jo? Nikdy, nikdy. No. Já si tady jim dám, až to tady nepokapem. A to na nás nevíte ekologové. Mhm. Tak. Co zašrouboval teď? Jo, tady je nějaká vrtule, vole. To je originál. No. Koukám jenom, doufám, že dojedem domů. Koukej na ten bejvák, ty vole. A hezky to pán vyluxoval, ale... Jako... Na žádný blub, protože... Tady je ta hyena. Volvácký kombo. Blíží se bouřka nějaká, nebo co? No. Fičí to teda pěkně, tak jedem. To je zevnitř, ty vole. Pěkně, zase vyžrali myši. No tak hele, my jsme dojeli tady do Prahy, což nebylo tak daleko, ale v těch autech se to zdálo docela jako dlouho, protože nám začalo pršet. Takže večerní káry, jak se sluší a patří. No a dohromady jsi říkal, že teda kolik stály? 51 tisíc korun obě dvě auta. Plně pojízdný, což čumím, že tady jdem z toho jako v pohodě. Jako to, obě dvě auta fakt jako pojízdní, nafta 2,5. Ty vole, jako paráda. A ty mi pojď ukázat to startování, to si myslím, že počkej, to jsme neukázali. Já to znám, ale tady sledující to neznají. Hele. To jako... Tady nalítali ty listy tam v té bálnici. Jo, je taky, jo. Nějaký pavouk tam. Ty vole, no. Jo, počkej, já budu muset asi z druhé strany, ne? Nebo jak to je? No, dobrý. Ne? Takhle otočíme. Jo, a pak klíč ještě. Jo, ty to máš takhle schovaný. Tak? Já tam schovaný, aby mi to nelechtalo. Jo. Ale to je special grip takovej, no. Produkce tam byla nedávno, zemřeli stavbou IP a... Švýcary. Jak už jsem říkal, Švýcary. Kolik má? 589. A tam ten má kolik? Ten má 460 nebo kolik tam? 480. Jo. No, to si myslím, že je pěkný jako. A máš lepší audio teda, než já. Lepší jako madlo. Jo, lepší madlo. Lepší madlo. To já moc jako... Mě to nemadluje. No nic, no. No tak teda jedem, no. Takže zastavíme u mě teda ještě. Užijeme. Takže já si tady otevřu. Je. Jo, já nemám to madlo. Se vyřešit, no. Je. Tady je díra, nevím na co. Ale myslím, je tam. Je. Já se podíváme do velké
Radio Spin, jo. A 460. Švýcary, další. Tady nám to píše nějaký věci. Pěkný. Pěkný. Hele, já jsem spokojený, splňuje to všechno to, co já jsem chtěl. Má to tažáka, 4x4. Velký kufr. Prostě vše tak, jak jsem si přál. Takže párci, tady to všichni moc dobře znáte už. Já jsem si říkal, že konec tohohle z toho videa se seznámením s novým projektem, takovým mým winter projektem, protože to bude moje winter kára a bude to takový auto jako v uvozovkách na bordel, který budu používat prostě na přesuny tady. A když budu potřeba prostě s tím jezdit, tak tohle to bude to auto. Jo. Ještě si to oběhnem, protože já jsem vlastně zjistil, že tady to má modrý ty plasty, to jsem vůbec nevěděl, když jsme to kupovali, a že to auto je stříbrný, protože jak byla tma, tak jsem to pořádně ani neviděl, jo. Viděl jsem, že je světlý, ale že je stříbrný, to jsem ani nevěděl. Objevil jsem teda nějaký jako šrámy, to nebylo úplně vidět, ale neřeším, jo. Za tu cenu 25 tisíc si myslím, že dobrý, jako. Dojel jsem v pohodě, bez technický, dobrý, to už je vyřešený, takže to už je. Ale třeba na 430 nebo kolik to má, je to ještě originál okno, jo. Normálně, sice má nějaký ty, ale originál okno. A to auto jezdilo, říkal týpek, dálnice, jo, často, prostě s tím lítal. Takže paráda. Tohle nevím, jestli půjde zachránit, tady už to někdo se pokoušel jako zachraňovat někdy kdysi. Takže uvidím. Je to tady potejpovaný pěkně, jako. To bylo jako hezký, no. Jinak nárazník jsem teda sehnal už novej, takže ten mám, za ten si řekli trojku, což teda jako nebylo vůbec příjemný, ale prostě jsem to nechtěl mít takhle jako nahnus, tak i v rámci nějakého, jako kdyby mě stavili policajti, tak prostě to chci mít tak, jak to má být, takže budu měnit nárazník. Ty dveře tadyhle vzadu, jak jsou zvlněný, tak to nechám vytahat, to si myslím, že bude v cajku. Takže to nechám vytahat. Ještě dovnitř nepůjdem, protože já tam mám ozonováč kvůli smradu od fíka, jo. Takže to se ozonuje. Jinak vzadu asi dobrý, jako. To je fík. Jo. Tady to nevím, co to je. No. A tady z té strany to auto je jakž takž dobrý. Tady jsou nějaký jako promáčkliny, ale to si myslím, že je cajk. Tady taky. A jinak tady ta strana je jako jakž takž dobrá až tady na malý jako škrábnutí, ale tohle si myslím, že půjde svařit nebo zalepit nebo něco, jako to si myslím, že bude v pohodě. Jinak teda samozřejmě já se na to těším, až to budu dávat dohromady, protože mi tady to baví takhle tyhle ty auta, co jsou dokašený, taky dávat dohromady. Já jsem to Volvo, jak jsem ho měl, vy jste se mě na to ptali, takže jsem se navrátil k Volvu a to svědčí jenom o tom, že to bylo fakt dobrý auto. Jo, mně se s tím jezdilo hrozně dobře a tím, že tohle je čtyřkolka, je to vyšší, tak to jenom prostě splňuje ty moje požadavky, které jsem chtěl. Jo, a prostě jsou to dobrý auta, ty Volva. Až jediný místo teda, kde jsem našel, no, tady vám to můžu ukázat, tady je to pozinkový, takže proto to nerezne. Tadyhle vzadu, jak to bylo odřený, to byl nějaký slow prey nebo co, tak tady už to začíná reznout, ale jde vidět taky, že tady ještě jako pozink, jo, takže tohle to nechám taky opravit, vytahat, opravit, nalakovat, aby to nerezlo dál, protože je to škoda, si myslím, to auto si to zaslouží, jako, když postavilo celý barák. No a budem s tím jako nějak ladit, no, tady nevím, co to je špína, nebo co to je, člověče, jo, to je špína. No, takže já teda jako jsem z toho nadšený. Tady už si můžete všimnout, že jsem sehnal sedačky, jo. Tady to jsem musel prostě, protože ta řidičová, já tam teďko nechci dovnitř líst, ale tak jenom pro vás to takhle udělám, tak ta řidičová je jako po smrti, jo. To je takhle. Takže takhle, ježiš, fuj, ta smrdí ten ozon. Ale není to takový smrad, jako byl v tom autě, takže ty sedačky to jako mají za sebou,
Ale zadky asi řešit úplně nebudu, ty předky jsem chtěl, protože tam samozřejmě budu jezdit, takže to jsem chtěl, to samý ta řadička, že už mám taky volant vyčistit, celý to vemu párou, jo, a myslím si, že z toho bude takový fajn projektík, takový jako side project, takže naložil jsem si, vím moc dobře, ale o to víc mě to asi bude bavit, si myslím, no, tady s tím budu průběžně jezdit, těším se na to a bude to snad cajk, no. Takže tohle bude teda konec videa, my příště, já nevím jestli, myslím si, že se pustíme do toho introše, jo, protože to je takový jako úplně, řekl bych, nepříjemný v tom jezdit, až, jak je to celý takový to, tak já to musím prostě čistý, takže uděláme introš a potom se budeme věnovat tomu zevnějšku. Já tohle z toho odvezu asi jako nejspíš o gymu, protože tohle je na spotr nebo nějak to vytahat a aby mi polil ten bok tady zadní, a aby to bylo udělané, aby to nerezlo, protože to je prostě za mě škoda, aby to rezlo. Jo. No, pak nějaký zatmavení oken samozřejmě přijde, klasika moje. Uděláme, zkusíme oživit tadyhle ty plasty veškerý. No, hele. Čeká nás toho hodně, takže já doufám, že se vám tohle se bude líbit. Je to fakt jako zase dělat z auta, nebo takhle, z dojetýho auta dělat zase nějaký provozu schopný auto. Že sám se na to zvědavej, jak to dole dopadne, jestli to bude. Nechci to přehánět, jo. Já to možná i nechám na těch plecháčích, jenom je prostě natřu. Obrousím to a natřu to. Nebudu to prostě řešit tohle, jo. Ale znáte mě. To stejně jak s oktávkou. Takže s oktávkou jsem se vyblbnul. Tu teďko teda bude mít paní, zase s tím bude jezdit. Takže já jsem byl teda odkázán tomuto. Já jsem to hrozně chtěl. A nahradilo to vlastně Lupinka a Jimba, protože tohle je prostě větší. A já když vozím věci z e-shopu, co si objednáte, tak prostě potřebuji větší jako auto, jo. Už to kolikrát nestačilo. Takže jsem rád, že jsem se k tomuhle vrátil a prostě ty Volva jsou dobrý. A to je celý, co jsem vám chtěl říct. Já doufám, že se vám to bude líbit. Omlouvám se ještě, že teda jsem to natáčel na telefon, ale a na GoPro ze začátku. Ale prostě zase, aspoň to je takhle, jako, aspoň to je natočit. Takže příště už pojedem normálně na kameru a samozřejmě, kdo by mě chtěl podpořit i tadyhle jako nějakou stavbu, tak můžete se kouknout ke mně na e-shop, tam si něco objednat a no, hele, to je všechno. Takže my se vidíme zase příště, nevím s kterým autem, ale určitě se vidíme příště. V neděli, mějte se hezky, čus.